Hele, počkej. A mě dej na ruku. Holky se, lesbičky zase se dali do kopy. Nekřičky. My, v tom účastníka z ASDU, já myslím, že v automatu si vybírali cigarety. No, jako v tom automatu v účastníku z ASDU. To nebyly cigarety, byly trošku jiné. Pánské dopoledne. To byly taky cigarety, ale jiný. Dvě tak to bylo. To byly...